Taky vás vítám, zatím neoficiálně, a jenom bych chtěl pár takových spíš organizačních poznámek k té společné bohoslužbě. Jednak protože jsme trošku jako v půlnočním království, kde zakázali zpívat, že jo, tak letos necháme ten zpěv na našem kůru, kde je Olga Polanská, a když se podaří, Váhanice se někde zasekla v tramvaji, která stojí kvůli nějaký nehodě někde v centru, tak když dorazí v průběhu Varhanice a ozvou se Vrány, tak je to proto, že paní Varhanice Markéta Kabelková prostě zůstala někde viset v pražské zácpě. A potom druhá taková věc k tomu samotnému udílení popelce. My jsme zvyklí, pokud jste sem chodili v minulých letech, tak se to většinou dělá tak, že páni faráři mažou ten popel vlastně člověku na čelo, jakoby křížek. No a to jsme teďka dostali dokonce z Říma takový pokyn, že takhle to letos dělat nemáme, ale že faráři mají jenom sypat ten popel na hlavu, tak až do, se odstnete teda před jedním z farářů, a připomínám při té příležitosti, že si můžete vybrat, ke kterému z nich budete. Není to tak, že katolík musí ke katolíkovi, musí tak husitovi, jo, naopak je hezký, když si to tak jako prostřídáme. Ale asi bude dobře malinko se jakoby sklonit a nechat, aby ten duchovní měl tedy šanci nasypat ten popel na hlavu. Ne pomazat čelo, ale nasypat.
Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a přítomnost Ducha Svatého, buď s vámi se všemi. I s tebou. Sestry a bratři, srdečně vás vítám nás kostele svatého Václava na toto už tradiční ekumenické bohoslužbě. A že pečeneta si toho musíme vážit obzvlášť. Už rok je s námi covid, nemůžeme se ho zbavit. A vidíme, jak je plně vyhrocený nebo překopaný život nejenom náš, ale i společnosti. A že to, na co jsme byli zvyklí, co bylo samozřejmě, už v mnoha ohledech samozřejmě není. Proto bych řekl, jsou to větší vděčnosti. Chceme se zúčastnit této bohoslužby, že mohli jsme se sejít, že se můžeme společně modlit. A ať dnes v našich modlitbách myslíme hodně na ty, které tomu nemoci jsou postiženi, kteří jsou teď nemocní, ty, kteří trpí na následky ty nemoce. Také myslíme na ty, kteří kvůli této nemoci odešli, a na jejich pozůstalé, ať Pán Bůh je potěší v jejich zárodku. Abych vás chtěl taky moc rád pozdravit. Jsem rád, že jsme tady, že se tady scházíme i v této situaci a v této době. A jsem rád, že se snažíme i při tom našem bohoslužebném shromáždění dodržovat to, co dodržovat máme, aby to všechno společně dobře přečkali. Tak ti Pán Bůh s námi a žehná nám a podporuje naši společnost. A tě nám Hospodin milosti a dá nám své požehnání. Staré benediktinské heslo Ora et Labora v podmínkách této doby dostává novou podobu. Ora et Labora, mějte se a modlete se. Všemohoucí a milosrdný Bože, ve jménu svého Syna jsi nás shromáždil v jedno, abychom dosáhli tvého milosrdenství a v pravý čas nalezli tvou milost a pomoc. Otevři naše oči, abychom poznali své hříchy a proměň naše srdce, abychom konali opravdové pokání. Hřích nás rozdělil a rozptýlil. Tvá láska kéž nás znovu sjednotí. Naše slabost nás ranila, tvá síla kéž nás uzdraví a upevní. Smrt nás přemohla, tvůj duch kéž v nás vzkřísí nový život. Obnov v nás pravou lásku, aby náš život byl životem tvého Syna, a aby všichni lidé viděli,
že uprostřed tvé církve stále zůstává ten, kterého jsi nám poslal, tvůj syn Ježíš Kristus, náš Pán. On s tebou žije a kraluje na věky věku. Amen. Povstal Kain proti svému bratru Abelovi a zabil jej.
Hospodin řekl Kainovi, kde je tvůj bratr Abel? Odvětil, nevím, což pak jsem strážcem svého bratra? Hospodin pravil, co jsi to učinil? Slyš, prolitá krev tvého bratra křičí ke mně ze země. Budeš nyní proklet a vyvržen ze země, která rozevřela svá ústa, aby z tvé ruky přijala krev tvého bratra. Budeš-li obdělávat půdu, už ti nedá svou sílu. Budeš na zemi psancem a štvancem. Kain Hospodinu odvětil. Můj zločin je větší, než je možno odčinit. Hle, vybudil jsi mě dnes ze země. Budu se muset skrývat před tvou tváří. Stal jsem se na zemi psancem a štvancem. Každý, kdo mě najde, bude mě moci zabít. Ale Hospodin řekl, nikoli, kdo by Kaina zabil, bude postižen sedmeronásobnou pomstou. A Hospodin poznamenal Kaina znamením, aby jej nikdo, kdo ho najde, nezabil. Kain odešel od tváře Hospodinovi a usadil se v zemi Nódu východně od Edenu. Sestry a bratři, stojíme na začátku doby, která představuje šanci důkladně se připravit na Velikonoce a kterou jsme zvyklí nazývat dobou postní. Kdybyste sáhli do lavic a vytáhli kancionál, což je v naší církvi nejrozšířenější a nejpoužívanější zpěvník a prolistovali v něm postní písně, písně určené pro tuto dobu, kterou začínáme, tak si možná všimnete, že většina z nich mluví o utrpení a smrti Páně. Přestože biblické úryvky o utrpení Páně, tedy pašie, se čtou až o květné neděli, na Velký pátek. Bývá ve většině našich farností zvykem tyto písně zpívat prakticky po celý půst. Při bohoslužbách tak často dochází k ostrému kontrastu mezi tématem biblických čtení a tématem písní. Tak například o druhé neděli postní, kdy se čte o proměnění Páně nahoře, zpíváme třeba píseň, která začíná Dokonáno jest, smrt plesá, Kristu svatá hlava plesá. A teď bych mohl pokračovat dalšími příklady. Tematická jednota bohoslužeb, tak typická pro liturgii křesťanského západu, dostává pořádně na frak. Když se rozhlédnete po našem kostele, tak si určitě všimnete těch 14 zastavení reliéfu křížové cesty. Je to oblíbená lidová pobožnost, která má kořeny ve středověku a do interiéru našich kostelů se rozšířila až někdy během 18. a 19. století. A tahle pobožnost sleduje poslední bolestné hodiny Ježíšova života. A my se společně tuhletu pobožnost modlíváme právě v postní době, zpravidla v pátek, ale v některých farnostech klidně i častěji. Teď si asi říkáte, co nám to tady vypráví. Svět trpí pandemii a dalšími problémy a on tady řeší, co se zpívá v kostele. Já to říkám schválně, jak
jako takovou ilustraci toho, že totiž může vznikat dojem, že ta postní doba má být zaměřená výhradně na utrpení. Že ta postní doba má být skoro až depresivní nebo až morbidní. A že v ní jde o to, abychom si nějakým způsobem znepříjemnili život. A nějakým skoro až uměle vyvolaným nebo vykonstruovaným utrpením se připodobnili tomu utrpení Kristovu. Pan profesor Jan Heller, kterého jistě bratřím evangelikům nemusím představovat, byl to biblista evangelické fakulty, vždycky říkával, že je dobře na začátku kázání nebo nějaké promluvy si udělat semantický úklid. To znamená vyjasnit si pojmy. My totiž v češtině máme takovou vlastnost, že v tom našem třeba náboženském pojmosloví dokážeme ty pojmy opravdu hodně posunout. Problémem je i to označení postní doba. V latině, která je pro naši církev římskou stále normativní v tom smyslu, že liturgické knihy vycházejí právě v latině a pak se překládají do těch jednotlivých živých jazyků, tak tam se tohleto období přípravy na Velikonoce nazývá Tempus Quadragesi. To by se mělo správně přeložit prostě doba 40 dnů. Náplň té doby totiž nelze redukovat jenom na půst, jak uvidíme ještě dál. O co v postní době jde, to trefně vyjadřuje denní liturgická modlitba popeleční středy, tedy včerejšího dne, která začíná slovy, ať nás posilní dnešní půst, kterým zahrnujeme úsilí o svou duchovní obnovu. V postním období tedy jde o duchovní obnovu nějakým zvláštním způsobem, zvláště intenzivně. Jde o to podniknout něco, co naší duchovní obnově napomůže. Přičemž půst samozřejmě může být velmi vhodným prostředkem, nikoli ale cílem. Navíc se nemusí jednat o půst jenom od nějakého pokrmu, ale třeba i od nějaké činnosti, to už si musí každý najít sám ve svém životě. Napadá mě třeba půst mediální, to znamená nesledovat pořád od rána do večera různá média, dát si půst od zpráv do určité míry. Tedy obnova duchovního života, to je smyslem té předvelikonoční takzvané postní doby. A teď, co myslíme duchovním životem? Duchovním životem myslíme zcela jistě naše zaměření k Bohu, náš vztah k němu. Já jsem shodou okolností v uplynulých týdnech pročítal texty některých kněží, kteří prošli tvrdým komunistickým kriminálem v 50. letech minulého století. A zdá se mi, že oni se shodují v jedné věci, nebo nápadně často jsem si všímal v těch jejich spisech jedné věci, kterou vyjadřují někteří více, někteří méně explicitně. Totiž, že s Bohem se můžeme setkat jedině skrze druhé lidi a jedině jakožto lidi. Například Antonín Mandl, takový
taková pozapomenutá postava. Katolický kněz zemřelý už v roce 72 na rakovinu. Velmi ekumenicky aktivní. Píše v jednom svém spisku, a teď cituji, člověk se stává Božím jen tím, že uskutečňuje svoje lidství. Jinak to nejde a na tom ani Bůh nemůže nic změnit, nemá-li se odporovat. Cesta, která by začínala popřením mého já, je v základě pomílená, nikam nevedoucí, poněvadž nikde nezačínající. K této zkušenosti, že s Bohem se můžeme setkat jenom skrze lidi a jakožto lidi. Tihleti chlapi dospěli ve vězení, kde žili řadu let velmi natěsno, namačkaní na společných celách. Přičemž někteří zažili i opačný extrém, kdy byli třeba na řadu měsíců uvrženi na takzvané samotky. Obnova duchovního života tedy znamená obnovu lidství. Máme si tedy stanovit nějakou metodu, jak se v postní době pokusit obnovit svoje lidství. V Bibli nacházíme mnohé inspirativní texty, které jsme tu v minulých letech také už slyšeli, například z 58. kapitoly Izajáše, kde se jasně říká, že samoučelná asketická cvičení Boha vůbec nezajímají a není na ně zvědavý. Ale stojí o to, aby člověk byl svobodný, aby byl osvobozen. Stojí o rozvázání nespravedlivých pout a různých závislostí, ať už spočívají v čemkoliv. Nebo text z Matoušovy 6. kapitoly, kde Ježíš navádá k almužně, modlitbě a postu. To pořadí jistě není náhodné. A právě tahle ta trojice, tedy nikoliv jenom půst, ale almužna, půst a modlitba, je tradičně považována za náplň kvadragesimy, za náplň té předvelikonoční doby. Papež František ve svém poselství k letošní postní době píše, že tato trojice je podmínkou a důkazem našeho obrácení. A přesně, jak těmto pojmům rozumí. Půst je podle něj cesta chudoby a utříkání, ale možná pomoc a láskyplný přístup ke zraněnému a modlitba synovský rozhovor s Otcem. Jsou to podle něj tři nástroje, které nám umožní vyjádřit upřímnou víru, živou naději a činorodou křesťanskou lásku. Pro tuhle naši ekumenickou bohoslužbu jsem ale vybral záměrně jiný příběh. Příběh z takzvaných biblických pradějin. To jsou ty úvodní kapitoly Bible, které pomocí vyprávěných příběhů uvažují o nejdůležitějších aspektech lidského bytí, tedy o základních vztazích, jimiž je člověk učován ve svém bytí. Konkrétně tento příběh o Kainovi a Abelovi ze 4. kapitoly Geneze pojednává o člověku pod zorným úhlem bratrství. Hlavní postavě, kterou je tady Kain, není protějškem a partnerem žena, jako to bylo v těch předchozích kapitolách, ale bratr. Jde tedy o lidství pod zorným úhlem bratrské solidarity, respektu a vzájemné ochrany. Vyjádřeno negativně, mluví se tady o konkurenci, o závisti a o násilí. Podstatným problémem tady není vztah jednotlivce k Bohu, ale problém sociální, vztahy mezi lidmi. A i tady konstatuje Bible lidskou zkaženost,
podléhání zlému, které nakonec vede k vyvržení ze země. Kain se setkává s odmítnutím, zatímco pozoruje, že Abel má úspěch. Nemá cenu tady spekulovat o důvodech toho Hospodinova odmítnutí Kainovy oběti. V textu ty důvody prostě nejsou uvedeny. Snad šlo o jakousi zkoušku, jak se Kain vyrovná s tím odmítnutím, jak se s ním poradí. A Kain reaguje tak, že přestává komunikovat. Doslova je to tam vyjádřeno obratem spadla mu tvář. A my lidé tvář potřebujeme, abychom mohli komunikovat jeden s druhým. A on tu tvář najednou nemá. A pak ten do očí, nebo spíše do uší bíjící kontrast v 8. verši, který byl krásně naznačen i v tom přednesu toho biblického úryvku, i řekl Kain Abelovi bratru svému. A moje manželka se nezasekla, když to četla. Tam opravdu je pomlka, on mu neřekl nic. Přestal s ním komunikovat. A v závěru toho úryvku potom Kain nahlédne a vyzná ten svůj stav, ale přesto potom přestává komunikovat i s Bohem. Odešel od tváře Hospodinovi. A důsledkem toho všeho je potom i ztráta vztahu k zemi, který Bible považuje vedle vztahu k Bohu, k ženě a k bratru také za pro člověka konstitutivní. Země či svět, toto Bohem stvořené životní prostředí, se stává zemí nazvanou Nód. A to lze přeložit jako Štvancovsko nebo Psancov. Takhle bychom to mohli v češtině vyjádřit. To jméno Nód je totiž vytvořeno od kořene NVD, což je sloveso toulace, být bezdomova, být štvancem. Lidský úděl být na zemi štvancem bohužel nabírá v dějinách stále nové a nové dimenze. Tolik jenom v kostce shrnutí toho, co tenhle příběh říká o stavu lidství, které se máme pokusit v postní době nějak obnovit, pokud možno ve všech jeho vztahových rovinách. Naše lidství je v těchto časech vystaveno zkoušce pandemie. Jsme nuceni vyhýbat se komunikaci tváří v tvář. Mnozí jsou vystaveni v jistém smyslu zkoušce nepřijetí, podobně jako Kain. Vidí například, že o práci, kterou léta dosud dělali, najednou nikdo nemá zájem. Nikdo ani nestojí, protože možná ani stát nemůže. A do této naší situace, a právě do ní, zaznívá ta Hospodinová otázka, kde je tvůj bratr? A tomu pojmu bratr je tady potřeba rozumět v tom nejširším slova smyslu. Jak zdůrazňuje už sám název nejnovější papežovy encykliky, která má titul Fratelli Tutti. Přeloženo do češtiny, všichni jsou bratři. Je to encyklika o všeobecném lidském bratrství a sociálním přátelství. Kain nad mrtvolou svého bratra Abela odsekl: nevím, co pak jsem strážcem svého bratra. Ano, máme být strážci jedni druhých, svých bratří a sester v lidství. Přičemž pojem strážce má v Biblii silně, řekněme, ochranitelské zabarvení. Až tak, že jeden biblista navrhuje parafrázi této Kainově odpovědi, co pak se chůvou svého bratra. V
V současné situaci, kdy se na první pohled zdá, že nelze skoro nic dělat, třeba právě na poli té naší církevní práce, takže pastorace, nepřestává platit také Hospodinovo slovo, co pak nepřijmu i tebe, budeš-li konat dobro. Myslím, že jako program pro nastávajících 40 předvelikonočních dní úplně postačí, když si dobře zapamatujeme tu Hospodinovu otázku. Kde je tvůj bratr? Kde je tvá sestra? Co o nich víš? Co dobrého pro ně můžeš udělat? Kain odpověděl lživě. Nevím. Jaká bude naše odpověď? Pokusme se jí poctivě hledat. Máme na to 40 minut.
práce a přímluvice u Otce. Prosme ho, aby nám odpustil naše hříchy a očistil nás od vší nepravosti. Vzívejme ho společně slovy: Pane, buď milostiv mně hříšnému. Prosím, povstaň. Byl jsi poslán přinést chudým radostnou zvěst a napřímit sehnuté. Pane, buď milostiv mně hříšnému. Nepřišel jsi povolat spravedlivé, ale hříšníky. Pane, buď milostiv mně hříšnému. Hříšnici jsi odpustil mnoho hříchů, neboť ti prokázala mnoho lásky. Pane, buď milostiv mně hříšnému. Nepohrdal jsi celníky a hříšníky a měl jsi s nimi společenství. Pane, buď milostiv mně hříšnému. Ztracenou ovci si na rameno přinesl zpět ke stádu. Pane, buď milostiv mně hříšnému. Cizoložnici jsi neodsoudil, ale nechal jít v pokoji. Pane, buď milostiv mně hříšnému. Celníka zachrán jsi povolal k obrácení a k novému životu. Pane, buď milostiv mně hříšnému. Kajícímu zločinci jsi přislíbil ráj. Pane, buď milostiv mně hříšnému. Sedíš po otcově pravici, kde žiješ, abys nás stále obhajoval. Pane, buď milostiv mně hříšnému. Nás všechny jsi vyzval a pověřil, abychom si navzájem odpouštěli. Pane, buď milostiv mně hříšnému. Pomoz nám tedy v naší slabosti. Pane, buď milostiv mně hříšnému. Všemohoucí Bože, stvořil nás prachu země, dej, ať je nám tento vodou skropený popel znamení naší smrtelnosti i našeho obrácení a připomíná nám, že jen díky tvému milosrdenství jsme obdarováni životem věčným skrze Krista našeho Pána. Amen. Pamatuj, člověče, že jsi prach a v prach se navrátíš. Proto čin pokání a věř evangeliu. Солнце в шахо свет.
Sestry a bratři, přednesme teď společně své prosby. Budeme společně odpovídat slovy Pane, smiluj se. Modleme se za všechny, které nejrůznějším způsobem postihla epidemie. Pane, smiluj se. Za ty, kdo ztratili své blízké, přišli o zdraví nebo živobytí. Za ty, kdo ztratili kontakt s okolím a ocitli se osamoceně. Za ty, kdo propadli strachu a zoufalství. Za rodiny, které trpí odloučením, nebo naopak tím, že v dlouhé domácí izolaci nedokáží jeden druhého snášet. Za děti, které strádají na duchu i na těle. Pána, prosme. Pane, smiluj se. Modleme se za naše církevní společenství, abychom byli otevřeni vůči Božímu jednání, abychom dokázali reagovat na výzvy, které přicházejí. Věrohodně svědčili o tom, jaký Bůh skutečně je, a přinášeli naději a pokoj tam, kde v rozjitřené době panuje strach, úzkost a nevraživost. Pána, prosme. Pane, smiluj se. Modleme se za ty, kdo se vzdálili Bohu. Odešli od něj, cítí se zavržení, nebo se před ním skrývají pro svůj hřích. Modleme se také za to, v čem se my sami skrýváme před Bohem, aby svým osvobozujícím slovem zrušil naše odsouzení a vnes světlo do našich temnot. Pána, prosme. Pane, smiluj se. Modleme se, aby Bůh navzdory nejistotě, strachu, izolaci a smutku obnovoval v lidech radost a pokoj. Aby strach a nejistota nevedly k radikalizaci společnosti, abychom si navzájem byli strážci a osvědčili všelidské bratrství. Pane, smiluj se. Skrze křest jsme spojeni v jedno v Pánu Ježíši Kristu. Spojme se proto v modlitbě těmi slovy, které nás naučil. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš každodenní nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A nevěď nás ale zbav nás po zlé. Nebo tvé je království, i moc, i slávy. Amen. Sestry a bratři, naše humanické shromáždění se blíží ke konci. Dovolte, abych vyjádřil svoji velikou radost ještě jednou, že jsme se mohli sejít. Chci vám moc poděkovat, že jste přijali pozvání, že někteří překonali jisté obavy a přišli jste na naši modlitbu společnou. Obzvlášť chci poděkovat svým spoluhráčům ve farské službě Davidovi Filovi a Matějovi Počenskému a za to, že přivedli své farníky sem. A samozřejmě veliké poděkování patří našemu Janovi Riplovi, který to dnešní setkání měl na svých bedrech. On připravil texty a k tomu ještě měl i promluvu. Tak a doufejme, že to dnešní setkání, jak se nám podařilo, jak si udržet tu tradici, že i za rok budeme moct na ní navázat. Já bych jenom kratice říct, že jsem vlastně po docela dlouhé době slyšel zpěv a tak bych chtěl moc poděkovat za ten úžasný pěvecký výkon, nebo jak to říkám na hloubě, ale myslím, že vy rozumíte, a děkuji taky za dobrou odvádění a
Také vás zdravím a vyprošuji pro každého z nás hojnost požehnání a Boží milosti, protože to je to, co v tuto chvíli všichni potřebujeme, abychom zůstávali s Pánem Bohem a z něho čerpali sílu do příští. Teď už v upřímné pokoře přijměme Boží požehnání. Sestry a bratři, svěřujeme vás dobrotě všemohoucího Boha i lásce jeho jednorozeného syna i milosti jeho svatého ducha. Ať je strážcem vašeho života, abyste chodili ve světle pravdy a aby se na vás naplnili jeho sliby a na nás, ať se naplní také. Jděme v pokoji a ať nás provází požehnání všemohoucího Boha, Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Thank you.